chyběly. Už jde a ty... Ne, pere se s paníčkou zatím. Jo, vy jste ho přišlápla. Jo, dobře. Tak, a teď jestli se nepletu, tak by to měl být francouzský buldožer. Sympatiák, jak jiná. Tak jak se jmenuje? Lumír. Francouzský buldožer Lumír teda ovšem. Mám mu dát mikrofon? A teraz ještě vyroste, kdybyš to vyčinčila. Akurát věřili, ale myslím, že i tak, jakože věříme tomu, že by to řekl. Kolik mu je let? 7 let, tak to už je starší pán. Je krásné, je to sympatické. Všechno, hlavně spaní v posteli. Ježišmarja, tenhle pes nemůže spát jinde než v posteli, to je úplně jasný. Je úžasný. Tak Lumíre, řekl. Lumír je teda úžasný, nevadí, my věříme, že ahoj říct umí. Tak, dáme mu dobrotu tady Lumírkovi. A prosím, Lumírek chruchtá. Ale jestli si přijela z toho tak francouzský sejra možná, tak bychom měli. Děkujeme taky a poprosíme porotu. Tak Lumírek 2, 2, 2, 1 a 2. Tak.